Ahoj, lidé dobří. Mám tady takovouhle pěknou krkovičku. Dlouho jsem přemýšlela, co s ní. No. Nakonec to dopadne tak, že prach jednoduše tu krkovičku dám tady na kastrol. Okořením, kořením zlatý kuře a granulovaným česnekem. Porusím a hotovo. A k tomu se dá dát potom cokoliv. Těstoviny, brambory, knedlíky, co kdo rád. Krkovičku jsem si vyskládala takhle na kastrol. Teď ji zaleju vařící vodou, což bude fungovat jako zatáhnutí. Nechci tomu přidávat žádný omastek. Krkovička ho má v sobě dost. Tak. Otočím. Tak, ať se zatáhne i ta druhá strana, pěkně, tak. Teď si přidám do kořeníčko zlatý kuře. To je milionový kořeníčko, já s tím kořením úplně všechno. Je to zároveň i se solí a dostatečně se solí, takže solit vůbec nemusím. No. Ještě přisypu granulovaný česnek. A proč takhle a proč tam nemám cibuli? No, protože tu šťávičku chci mít hladionkou. Ta cibule by se mi nerozvařila. A nechce se mi ani mixovat, ani to pasírovat, nic. A takhle se mi to udělá šťávička pěkně hladionká. Tak, zapínám plotinku, přikrývám a dusím do měka. Masíčko už je podušené, měkonké, tak jsem ho odstavila. A teď si to masíčko přendám tady do menšího kastrolku. Masíčko je na kastrolku, je tak křehonký, že se až úplně rozpadá. A šťávičku si jenom tak malinko zahustím, ale jenom trošinku. Znovu jsem zapnula plotínku, přidám trochu sladké papriky, trochu grilovacího koření, jenom čistě tak pro barvu. Tak, tady jsem si namixovala kousek vody, kousek mouky, kousek kořeníčka, abych nesrazila tu chuť, co jsme tam tak pracně sugerovali. Teď mi tam kecnul knedlík. Nevadí, já ho vylovím. Pojď ven. Tak, hotovo. No, provařím a omáčka je hotová. Jak ji pomenovat, to si může každý pomenovat po svém, protože to je prostě, co mě napadlo.
No a na tu omáčku mám tady připravený taky kastrůlek. Tak. Tak. Tady je dušená vepřová krkovička s omáčkou. Porcičku vám neukážu, protože to dostane syn, až se vrátí z práce. Jemu to budu dávat s knedlíkem, protože on je knedlíkovej. Ale vy si to můžete, můžete dát s těstovinou, s bramborem, s rejží, to se hodí opravdu s čímkoliv. Tak lidé dobří, ahoj a dobrou chuť.